Dobře, tak já bych chtěl nejdříve poděkovat sociální demokracii za tu důvěru, kterou mi dala, a samozřejmě se pokusím tu důvěru nesklamat, protože, jak se říká, je to velká výzva. Já jsem často kritizován za to, že jsem velký skeptik, že dovedu jenom nadávat, kritizovat a podobně, ale že nedovedu ukázat, jak se to má dělat pozitivně. Tak po letech těchto nášků jsem se rozhodl vyslyšet tuto žádost a využít nabídky sociální demokracie k tomu, abych byl pozitivnější. To znamená, ten můj program, který si připravuji, by se dal rozdělit do takových dvou oblastí. Na program minimální a maximální. To, jestli bude naplňovan minimální nebo maximální program, nezáleží na mě, ale na tom, kolik sociálních demokratů se dostane z České republiky do Bruselu a hlavně na tom, kolik sociálních demokratů se dostane do Bruselu ze všech evropských zemí. Protože ten minimální program, ten by v podstatě dokázal naplnit zástupce kterékoliv strany. Tam jde jenom o to, abychom si zase získali důvěru, aby jsme získali sebedůvěru v Evropě, aby jsme se naučili, že Evropa je připravena dívat se na nás jako na někoho, s kým se dá mluvit jako rovný s rovným. Ne vždycky to tak v Evropě bylo, to je pro nás velká šance a my tu šanci nemůžeme zahazovat tak, jako jsme ji často zahazovali v těch posledních 10 letech. Myslím si, že tuto věc, pozvednout sebevědomí České republiky, dokáže v principu naplnit kterákoliv strana, pokud si s tím dá tu práci, ale ten maximální program, to si myslím, že je schopna udělat jenom silná sociálně demokratická frakce v Evropském parlamentu. A tady jde o to, že se bude vlastně rozhoduje se už delší dobu, ale to rozhodování se stále přitvrzuje mezi tím, zda Evropa bude fungovat jako sociální model, a nebo jestli ti bruselští úředníci se stanou jenom zástěrkou, za kterou se budou skrývat neoliberální opatření, která v podstatě poženou jednotlivé evropské země proti sobě. Protože my nepotřebujeme takovou sjednocenou Evropu, ve které si jednotlivé členské státy budou navzájem odčerpávat pracovní příležitosti, budou si komplikovat život daňovým dumpingem a budou zvyšovat nerovnost, já říkám nesouměřitelnost, mezi jednotlivými kategoriemi svého obyvatelstva. Taková sjednocená Evropa by nebyla k ničemu. Sjednocenou Evropu je třeba budovat jako model, který pomůže všem zúčastněným zemím a zároveň nabídne Evropanům něco, co by bez sjednocené Evropy neměli. Takže jedno z těch mých hlavních témat bude sjednocená Evropa a ochrana národního zájmu. Protože osobně jsem přesvědčen, že Evropa, i když to zatím nedělá tak, jak by měla, má v sobě potenciál chránit národní zájem svých členských států, včetně toho českého, před těmi tlaky, kterými by jinak byli, vůči nimž by byli naprosto bezbraní. Před tlaky ekonomické stránky globalizace, před tlaky financializace ekonomiky, před tlaky nerovnovážnosti v rozdělování. Pokud neochrání před těmito tlaky své členské země Evropa, tak žádný z těch států, a tím méně zbytek Československa, není schopen se před nimi ochránit sám. To by byl v kostce ten jeden bod mého programu. Televize. Petr Vašek, Česká televize. Dobrý den, já bych měl 2 dotazy. První na pana Kellera, jestli už ví, jak chce pojmout předvolební kampaň a případně koho považujete za svého největšího soupeře v evropských volbách. Na tu vaši otázku, frakce sociální demokracie v Evropském parlamentu potřebuje co nejvíce europoslanců. Já už z technických důvodů, i kdybych udělal maximum, nemohu dodat víc než 21 nových europoslanců. To by byl podle mého názoru optimální výsledek voleb. Nepředpokládám, že by takový výsledek byl. Takže v principu já za sebe budu vlastně muset vyhraňovat proti všem konkurenčním stranám, ale v zásadě se nebudu příliš vyhraňovat vůči těm, kteří požadují odchod z Evropy. Že se domnívám, že požadavek odejít z Evropy je natolik absurdní až směšný, že je zbytečné ztrácet čas s těmito skutečně extremistickými názory. Mým hlavním soupeřem budou ti, kteří se chtějí nechat zvolit do Evropského parlamentu, pak se tam zakopat v pozicích a přímo zevnitř Evropy blokovat, škodit, znemožňovat, brát peníze za to, že budou paralyzovat fungování Evropy
a že budou paralyzovat její integraci. Tito lidé jsou podle mě nejnebezpečnější, mnohem nebezpečnější než ti, kteří poněkud prostoduše řeknou, že z Evropy chceme vystoupit, i když je úplně jasné, že naším vystoupením z Evropy by se nevyřešil žádný z našich problémů, ale spousta dalších problémů by nám vznikla, protože by vlastně na nás dopadly negativní externality toho, že ti ostatní se integrují. To znamená, měli bychom všechny nevýhody nečlenů Evropy, aniž bychom měli jedinou výhodu členů Evropy.